Uh, takže holt s tím člověk se musí naučit nějak žít, no. Uh, na druhou stranu, ve chvíli, kdy se člověk rozhoduje, jestli se pustí do nějakého politického angažma, a teď vidí ty saně v tom publiku, který už jako, z těch médií myslím, který už se na to těší, ať, až vás prostě vytrhnou vám ledviny a pak plíce, a pak prostě vás celého dorazej, tak je to věc, kterou si člověk jako rozmýšlí. Uh, Nevím, jestli se vlastně v politice dá něco udělat, aniž máte zajištěný aspoň, um, aspoň neutralitu u nějakých médií. Já jako cítím, že vstup do veřejného prostoru dneska znamená automatickou palbu, aniž se ta diskuse zahájí vůbec.